Tak tady se podívejte, tady vypadají zase, jak kdyby byli nějaký lidi na tom obloze. Se podívejte, jak nějaký Mexičany. Podívejte se, to je hezký, moc hezký, líbí se mi to. To je jak někde v Antarktidě. To vypadá moc hezky. Tak se mi to líbilo, tak posílám do natoč video. No. To je taky na jihu Čech. Je věční. No. Margita Stehlíková. Posílám do natoč video. Naschledanou.